Pojďte se podívat, co jsme se za ten rok všechno naučili. Číst. Psát. Počítat. Jak pomáhat a chránit přírodu. Tvořit různé věci. Husy plavou po vodě, kočka leží v chlapu. Vesnice je v pohodě, brambory jsou v řádku. Kvočná hlídá kuřata, žíčka spěchá na jez. Nechví, když si uřáta, to se radši najez. Prázdniny u babičky, prázdniny čeká. Krásné jak holubičky, tak hodí čeká. Prázdniny u dědečka, prázdniny na vsi. Školní rok, ten se přečká na protože jsou prázdniny už tady, chtěli bychom všem popřát, aby se pořádně, ale ve zdraví užili, odpočinuli se a do školní klavice vrátili plný energie. A to platí také pro naše nové kamarády, kteří se po prázdninách chystají do první třídy. Tak záleží, ahoj!